3 nové speciály v listopadu společně s 6. sérií. Jsou tyhle informace přesné, včetně data? No já jsem Martin a já vás vítám u nového informativního videa. Ještě než začnu s videem, tak tu jen uvedu, proč vychází takovýhle videa a v skutku rychle. No, kdykoliv vyjde nějaká informace a další podrobnosti, chtěl bych na to udělat video. Věřím, že pro vás bude lepší, než když to sdílím do komunity, kde to vidí jen málo kdo. A tak jsem si řekl, že formou videí to uvidí všichni a taky tyhle i videa budou o něco kratší. No to by pro začátek bylo vše a jdeme na video. Je vlastně pozoruhodné, že tyhle skvělé informace jsou tu už v lednu tohoto roku, ale když bude taková dlouhá pauza, nelze se tomu nedivit. No a jaké jsou to přesně novinky? No, 6. série by měla na 99% být v podzimu tohoto roku, což jsou měsíce jako je září, říjen neboli listopad. Počítejme tak s rezervou možného odkladu, ačkoliv to vypadá, že se tomu tak nestane. Ale kdo ví, jak to bude v produkci? No každopádně, tohle byla menší informačka ohledně 6. série, ale teď tu uvedu ještě to, že Zack uzavřel spolupráci pro vizuály sérií pro 6. a 7. sérii Unreal Engine, která se bude starat o nové efekty, tedy vizuály sérií, a pokud by tahle firma byla fakt dobrá, tak počítejme s tím, že by efekty dělala i na 8. sérii, ale taky je nutno zmínit, že tahle firma nemá na starosti animaci, takže abychom si tu nepletli pojmy, ale to je jen taková vsuvka. No další informací to spustím tím, že v podzimu by také měly být 3 nové speciály. Zatím nemáme potvrzeno, o jaké speciály se jedná, no ale uvedu můj možný přehled, o jaké speciály by se dalo mluvit. A informačně kuluje, že speciály, které by měly 1 hodinu, což je One Night Mission, a speciální skřížená epizoda z Miracles a Ghost Force, jsou prý zrušeny. A právě pařížský speciál byl jejich náhradou. Avšak, co je na tom pravdy, to nevíme. Každopádně k věci. 3 nové speciály by měly vyjít, buď do podzimu, nebo v podzimu. Ale počítám, že možná v tom podzimu, až nám uvedou data, bylo by to pak lepší ke zpracování. Ale co to budou za speciály? No mohlo by to být konečně ten londýnský speciál, včetně Dakaru, nebo taky tokijský či Rio speciál. Tyhle by jsme mohli očekávat, ale zas víme, že by Rio speciál měl vyjít v roce 2025, včetně tokijského. Takže se tu možná jedná o londýnský speciál, kde bude hlavní hrdinka Lady Rose, tedy Lady Růže. A v Dakaru to bude africké prostředí, kde hlavní hrdinka bude Lady Lion, tedy Lví Lady. A to je tak všechno, co o speciálech víme. Ale co vy? Co říkáte na tyhle informace? Jste rádi, že tenhle rok budeme mít 3 speciály, včetně pár epizod 6. série? Ovšem zas tak velká pauza. Snad to tu vydržíme, věřím, že ano. A to by pro dnešní informativní video bylo všechno. Pokud vás ale baví moje tvorba a chtěli byste mě podpořit, tak mám funkci členství, kde můžete získat výhody jako videa o den dříve nebo special videa, které budu mít v plánu od dubna tohoto roku. A třeba i odznak vedle jména. To je ale na vás, da byste mě chtěli finančně podpořit, mě a moji tvorbu. A to je vše, díky všem za sledování a my se uvidíme nebo uslyšíme v dalším videu.